Yo, Lolit, Rejči, dítě, 100 karet za břeh, kabuka, yeah. nežiju v stoce ani v dětě, žiju v obyčejném světě, kde si peníze vydělávám tím, že chodím do práce, neprodávám drogy ani neokrádám lidi a žiju si klidný život, ale někdo to tak nevidí. Žiju v městě, kde za 200 si koupím jeden krám, ale vždycky mám tu jistotu, že nehulím ho sám. A když to jsou kamarádi nebo někdo z rodiny, že ve světě je dost dobrého, to jsou moje. Přijdou mi hodiny, to mi ale nevadí, v životě hodně skvělých věcí, co tě správně naladí. A každý všední den můžeš mít hodně radosti, tak konečně se zpamatuj a přestan dělat blbosti. Já nechápu lidi, co by jenom šetřili, oku v důchodu by se ti lobe možná hodili. Ale na to séru, jak chci žít už teď, nechci spít ještě promarnit dalších 10 let. Takže ptám se lidí, čemu vám je stres, když nedokážete normálně žít včera, zítra dnes, za chvíli to bude tak, že neštěkne ani teď, každý tvůj člověk řekne, nazadám je les. A tak by se měl každý zamyslet, proč to vlastně jde. Prý se každý mnohem tvář, že na tom nesejde. Kolik toho řešit se do hlavy nevejde, a že se budu smát, dokud vás to nepřejde.